Já se pokusím vám tady z krátkosti v několika minutách říct něco o izoporezních materiálech, kterými se zabývám. Bohužel jsem zvolil zcela nešťastně malé pozadí, tak doufám, že aspoň něco z toho uvidíte. Uvidíme, třeba to bude. To je jeden z výzkumů, kterými se moje skupina na katedře fyzikální chemie zabývá. Ještě než se pustím vůbec do vysvětlení, co to jsou izoporezní materiály, tak začnu tím, proč to vlastně celé děláme. Tahle naše civilizace, moderní společnost, je založena na surovinové základně, která víceméně stojí a padá s ropou, zemním plynem, uhlím, možná trochu biomasy. Ať už přímo ve formě zdroje, chemikálií, materiálu, nebo jako prostředek pro získání energie. Víme, že těchto zdrojů máme omezené množství a byť určitě nehrozí nám za našeho života, že by nám ropa nebo zemní plyn nebo uhlí došlo, tak je už nyní potřeba na to myslet a snažit se hledat alternativní způsoby získání energie, to je jeden velký problém, a druhý problém, tu ropu, zemní plyn a uhlí, který máme, to jsou zdroje uhlíku, tak využívat nějakým racionálnějším způsobem. Jedním z problémů, se kterými bojuje naše společnost a náš průmysl, je to, že hlavním zdrojem uhlíku je ropa. Trošku s nadsázkou můžeme říct, že nejenom, že nás ropa zahřívá, že nás posouvá z místa na místo, my se do ní svým způsobem oblékáme, protože většina textilí dneska už obsahuje umělá vlákna. Někdy, nedej bože, ale může se to stát, používáme ropu také při přípravě potravin, možná něco z toho i konzumujeme a tak dále. To znamená, stojí a padá celá tato civilizace s tím, že máme ten zdroj k dispozici. Jedním z velkých produktů rafinérských, který získáváme z ropy, je propen. Jeho spotřeba neustále roste. Propen dneska potřebujeme především pro výrobu polypropylenu, to znamená plastických hmot, akrylonitridu, což je další prekurzor pro plasty, ale třeba také propylen, oxidu, kumenu a dalších chemických komodit, které jsou používány potom v dalších výrobách. Problém, který tady nastává, je ten, že zvyšování spotřeby propenu, který je vyráběn z ropy parním krakováním nebo fluidním krakováním, zároveň znamená, že produkujeme relativně velké množství propanu jako vedlejšího produktu. Propan bohužel ale není zase tak dobře využitelný, protože vzhledem k tomu, že je daleko méně reaktivní, tak se nehodí jako zdroj pro chemické výroby, stejně tak jako propen. A v současné době ho spotřebováváme především jako LPG, paliva, případně nejčastěji se s ním setkáme ve formě propan-butanových směsí jako zdroj tepla nebo pro vaření, pro výrobu energie. Málo kdy, ale občas se propan využije také jako teplosměnné médium v některých systémech. Nicméně propanu rafinérský průmysl v dnešní době produkuje víc, než kolik by ho bylo potřeba. Navíc propán je také v zemním plynu, odkud se odseparovává jako kondenzát. Tudíž nastává tady otázka, co s tím propanem, jak ho využít, aby jsme ho jenom nespálili nebo nevyhodili. Nabízí se samozřejmě logická odpověď utrhnout ty vodíky, udělat z toho propén a pak ho použít v té klasické výrobě. Což je krásná myšlenka, 30 let minimálně už běží výzkum, který se zabývá touto otázkou a zatím to není zcela vyřešeno. Problém je totiž v tom, že propán je daleko méně reaktivní než propén, čili klasická dehydrogenace, odtržení těch vodíků je energeticky velice nákladná, navíc termodynamicky to není výhodný, protože ta reakce je rovnovážná, nemůžeme veškerý propán převést na propén. Daleko energeticky a chemicky výhodnější je provést oxidativní dehydrogenaci, to znamená odtržení vodíku z propánu v přítomnosti kyslíku, který ten vodík okamžitě spálí na vodu, což je termodynamicky stabilní produkt, a hlavně tím spalováním vodíku si ta reakce sama přitápí, takže to není ani tak energeticky náročný. Problém ale je v tom, že my nechceme zatopit, my chceme hlavně získat ten propen. A to znamená, že potřebujeme katalyzátor,
který bude mít vysokou aktivitu, aby dokázal aktivovat ten propan, ale zároveň musí být velice selektivně specifický tak, aby zabránil tomu, aby ten propan, který vznikne, nereagoval dál, protože finálním výsledkem je CO2 a dostaneme se zase k tomu, že jsme ten propan jenom spálili. To je velký problém a výzkum, který běží už minimálně 30 let, testuje celou řadu způsobů a možností. Jedním z velkých kandidátů na vhodný katalytický systém jsou katalyzátory na bázi vanadu, který má vhodné vlastnosti pro to katalyzovat selektivně tuto reakci. Problém je ale v tom, že samotné objemové oxidy vanadu, V2O5, V2O3 a tak dále, nejsou dobrými katalyzátory. Jednak obrovské množství vanadových atomů je uzavřeno uvnitř toho objemového oxidu, to znamená, není přístupné v plynné fázi, nemůže se účastnit reakce. Navíc ten vanad, který je na povrchu, má k dispozici strašně moc kyslíku, takže má malou selektivitu. Přepaluje ten propen na oxidy uhlíku. Je tedy nutné ty vanadová centra izolovat. Jedním ze způsobů, a to je ta cesta, kterou se vydáváme my, je rozprostřít ten vanad po nějaké inertní anorganické matrici, tak, aby jednotlivé atomy vanadu k sobě měly daleko a fungovaly skutečně jako izolovaná centra. Toho můžeme dosáhnout třeba tak, že budeme mít vhodný nosič, který má velký povrch, na kterým bude ten vanad dobře držet, nebude mít tendenci se zhlukovat, klastrovat, vydrží to ty vysoké teploty kolem 500 stupňů Celsia, které jsou potřeba pro tu reakci. A takových nosičů se testovalo velké množství. Problém je v tom, že běžné anorganické oxidy, jako je silika, SiO2 nebo alumín, Al2O3 a tak dále, nemají příliš velký povrch. To znamená, můžeme dispergovat na takovéto nosiče jenom omezené množství vanadu a ten katalyzátor nemá takovou aktivitu, jakou bychom si přáli. My se tedy pokoušíme vytvořit nosiče katalyzátora, které mají větší plochu, a to jsou právě ty mezoporézní materiály. Mezoporézní znamená, že to je materiál, který má strukturní póly v oblasti mezoporů, to znamená od 2 do 50 nanometrů. Způsob, který používáme my, je založen na tom, že vytváříme v kapalné fázi micelární komplexy, to znamená, použijeme nějakou amfipatickou látku, která vytváří micely, což můžou být třeba tyto kvartérní amoniové soly, případně nějaké blokové polymery. Vytvoříme takové podmínky, že ta micela bude mít tvar válcovitých struktur, pak přidáme zdroj křemíku, třeba tetraetoortosilikát, a necháme postupně vystrážet SiO2 na povrchu těchto micel za takových podmínek, aby se zároveň ty micely organizovaly do takovýchto třeba struktur. To je jedna z možností, je celá řada. No pak stačí ten templát, tu micelu organickou odstranit a dostaneme vlastně SiO2, ale s definovanými pory s velkým povrchem. Výsledkem takových našich syntéz jsou třeba takovéto materiály, tady vidíte obrázek ze SEMu, tady z transmisního elektronného mikroskopu vidíte tady ústí těch jednotlivých kanálů, které mají velice úzkou distribuci velikostí, jsou krásně hexagonálně uspořádané. Tady je podélný řez s tím kanálem. Tady vidíte distribuční křivku, to znamená, nám se daří vytvářet siliky s průměry pórů řádově od 3 do 8 nanometrů, s tím, že si můžeme volit, jak velký ten por chceme, a tu distribuční křivku máme dostatečně úzkou, takže dostáváme všechny kanály téměř stejné. A do těchto kanálů potom můžeme dispergovat ten vanad. Problém je v tom, že takovýto materiál má velký specifický povrch, což je právě to, co chceme. Má úzkou distribuci porů, je mechanicky a teplotně stabilní, pokud se bavíme o SiO2. Když jsme to samé chtěli udělat pro Al2O3, TiO2, ZrO2, zjistíme, že je to daleko větší problém a takovéto mezoporezní anorganické alumíny a titánky jsou daleko méně stabilní. Proto my zkoušíme postupovat jinak. My si vytvoříme tu siliku jako jakýsi pevné lešení a ten vnitřní povrch těch kanálů potom potahujeme tenkými vrstvami Al2O3, TiO2, ZrO2 a tak dále. Čili takovýmto způsobem modifikujeme vnitřní povrch těch strukturních kanálů, těch strukturních pórů,
A potom samozřejmě do takovýchto materiálů disperzujeme vanad v závislosti na tom, jakou použijeme techniku, jaká je koncentrace toho vanadu, jaká je chemická podstata toho povrchu, těch stěn, na které vážeme ten vanad, tak dostáváme vanad skutečně monomerní, izolované vanadové komplexy, tak jak bychom si přáli, ale občas se nám stane, že se vytvoří i takovéto tetrahedrální polymery, případně, když už je koncentrace velmi vysoká nebo ta syntéza se úplně nepovede, tak můžeme dostat i oxidické nanoplastry uvnitř těchto kanálů. No a potom celý ten náš výzkum spočívá v tom, že takto připravené materiály my velice detailně charakterizujeme celou řadou technik charakterizačních, ať už to jsou různé typy spektroskopií, UV, infračervená spektroskopie, Raman spektroskopie, samozřejmě rentgenová difrakce, mikroskopie, a pak chemické metody na testování reaktivity povrchu, ať už to jsou teplotně provedené techniky a tak dále. Zároveň provádíme na těch materiálech ty katalytické testy, to znamená provádíme skutečně tu reakci a snažíme se informace, které dostaneme v obou těch směrech, slupovat dohromady a pochopit ten vztah mezi strukturou a funkcí těch materiálů, které připravujeme, ve finále s tím, aby jsme byli schopni optimalizovat a najít ten vhodný katalyzátor pro tento průmyslový proces, ne metodou pokus omyl, ale predikcí s tím, že pochopíme fundamentální zákonitosti a principy toho, jak ten materiál připravit, jak ten materiál bude fungovat. Tak, to už je. Nevím, jestli jsem to stihl. Já si mluvím čas. Já mám takovou dotazy na kolokvium asi tak 8 12. Kdybych měl 2 hodiny, bylo by to lepší. Tak jo, jestli jsem nějaké otázky. Já bych se zeptal, když tam dostal ten vanad na počátku, tak to je, vy jste říkal vanadol, to znamená, je to pětimocný vanad. A to většinou používáte teda jako mezoporézní materiály typu MCM41 nebo? MCM41 patří mezi ty úzkoporézní, kolem těch 2-3 nanometrů. V současné době si myslím, že nejlepších výsledků dosahujeme na strukturách SBA15 a SBA16. Takže ty teď jako zkoumáme detailně a snažíme se právě tuhletu silikátovou strukturu modifikovat těmi vnitřními vrstvami dalších oxidů a studujeme, co se nám podaří připravit a jak to tak funguje. Jak je to na účinnosti třeba, když to začalo fungovat, jak to například toho propanu na propan. V podstatě to je jednoduchá otázka, strašně složitá odpověď, protože ta účinnost v katalytických testech, které provádíme v laboratoři, je tak kolem 20–30%. Ale tak, jak běží ty reakce v průmyslu, v těch velkotonážních výrobách, ty jsou vedeny úplně za jiných podmínek, takže tam ty účinnosti budou jiný. A ještě navíc většina těch chemických výrob počítá s tím, že po prvním kole reakce dojde k separaci látek a nezreagovaná výchozí látka se vrací zpátky. Ten průmysl většinou preferuje radši nechat tu látku projet reaktorem 4krát, než jednou s velkou konverzí, ale s malou selektivitou. Tak radši 4krát s menší konverzí, s většími selektivitami a vracet. Takže samozřejmě ty laboratorní testy mají k průmyslovým procesům ještě velmi daleko. Zvlášť v katalýze je to specifické, že když už se najde něco vhodného v laboratoři, tak potom je ještě několik stupňů vlastně větších a větších reaktorových jednotek, než se optimalizují podmínky, je to složení na tu průmyslovou aplikaci. A to už v těch velkých procesech musí dělat jiná pracoviště, protože samozřejmě nemůžeme si tady postavit takovou malou rafinérii, aby jsme si to vyzkoušeli. Nějaké další otázky? Jestli můžu, tak bych se zeptal, jestli ta reakce má nějaký odpad, tak to je ta voda. Vznikne tam v ideálním případě, když by to bylo 100% selektivní, dostanu propén a vodu. Ta selektivita našich reakcí se pohybuje tak kolem 70–80%, to znamená 20 až 25% toho propánu zreaguje na něco jiného, obvykle CO, CO2.
občas propanol nebo aceton jako deriváty obsahující kyslík. Já jsem to strašně rád slyšel, protože my si děláme samozřejmě takový svůj vlastní mapping a tu vědu hodnotíme trošku jinak, než asi organizace pro kontrolu zvědy a výzkumu. Zatím jsem kolega zhruba 2 technologie, 2 pracoviště s potenciálem pro licenci na $1 miliard, jak tohle už četí, tak to jsem myslel. Tak za pozitivní. Tak jo, děkuji moc za prezentaci.